Takže dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Karel Gargulák. Já bych vás chtěl přivítat na panelu, který se vne předčasným odchodům ze vzdělávání, jejich dopadům na rodinný život a sociální systém. Vlastně je to součástí toho proudu těch témat, které vlastně se nám dotýkají vzdělávací a sociální politika. A to je to klíčové, o čem se tady budeme bavit, vlastně o tom dílčím překryvu. Já jsem z organizace PAQV Research, věřím asi, že většina z vás mě moc nezná, ale já jsem ten bod Dana Prokopa, toho většinou lidi znají. To, co je zde zásadní, tak bych vlastně chtěl nějakým způsobem zmínit cíle, vlastně tady tohle z toho našeho panelu, zároveň představit panelisty a panelistky a to posledně uvést vlastně nějaký širší kontext toho tématu. Začneme teda tím širším kontextem, fenoménem předčasných odchodů ze vzdělávání a já, že reprezentuji výzkumnou organizaci, tak o tom mám hovořit čísly, je spojen jak se základním vzděláváním, tak se středním vzděláváním, ale samozřejmě se protíná tím systémem jakoby napříč. My se zaměříme na tyhle dvě úrovně, přičemž když se bavíme o tom, který počet žáků nám nedokončí, nebo podíl žáků nedokončí základní vzdělávání, to znamená, vyjdou nám dříve, než regulárně dosáhnou 9. třídy, tak v tom průměru zhruba v těch jako běžných školách základních jsou to 3% dětí. V těch 100-tisícových kohortách si to představte jako, dejme tomu, 3-4 tisíce dětí, který tam takhle prostě jakoby vyjdou dřív, než se jim ukončí základní vzdělávání. Ta situace na středních školách je ještě daleko složitější, v tom duchu, že nemáme úplně přesná data, žáci nám mění obory, vypadávají nám, mění nám školy, nedokončují nám v průběhu školy i na konci, vlastně nesplní buď třeba maturitní zkoušku, nebo eventuálně nedodělají právě tu závěrečnou zkoušku. A zde se pohybujeme v různých jakoby prostě číslech. Například jedno z nich je třeba 7%, to jsou data Agentury pro sociální začleňování, která vlastně nám jako popisuje ty změny oborů nebo eventuálně vypadnutí z toho oboru a tak dále, se týkají vlastně nějaký dynamiky 7% všech těch dětí, což je, dejme tomu zase znova v těch 100 tisících kohortách, něco do 10 tisíc dětí, to je docela dost. Není to jako málo, co zažívá nějakou dynamiku na té střední škole. No a to poslední, co chci ještě zmínit na úvod, je, že to všechno je strašně drahý. To, co vlastně my jakoby děláme těm dětem, je neuvěřitelně ekonomicky nevýhodné. My sami v PAQ Research se snažíme hodně kvantifikovat vlastně ty dopady. Jeden z nich, z těch čísel, který uvádíme, je zhruba nějakých od 2,1 milionu až do 2,8 milionu. Takový je vlastně jakoby rozdíl, když jste vzali kognitivně úplně dva stejné žáky a jeden z nich jako dokončí tu základku a teda tu střední školu a druhý z nich nedokončí, skončí jenom se základním vzděláváním. Ten rozdíl vlastně v nějakých jakoby nákladech, přínosech pro ty veřejné rozpočty ve smyslu daní, odvodů, ale i třeba nákladů na sociální systém, nákladů na zdravotnictví a další systémy je ohromný a dosahuje částky jednotek milionů korun. Proto se nám jako vyplatí vlastně investovat do té prevence. No a tak jsem uvedl úplně do začátku ten samotný fenomén a teď začnu hovořit o našich panelistech. Začnu zprava a ještě si tady přehodím list, protože zase nejsem tak moc zkušený moderátor. Přehození mého listu znamená, že teď představuju Janu Černouškovou. Jana Černoušková je zakladatelka společnosti E-Concept. Sama se jako expertka, facilitátorka zabývá, vlastně lektorka, zabývá se vlastně jako vzděláváním, vzdělávací politikou a právě i situací těch žáků a dětí, který eventuálně právě prochází tím, co my máme diskutovat. Druhá z panelistek je paní poslankyně Renáta Zajíčková, předsedkyně podvýboru pro regionální školství, dlouholetá paní učitelka, paní ředitelka, zároveň i starostka Prahy 3, to znamená, máme pokryté všechny ty odpovědnosti a ty úrovně toho systému, které v tom systému máme. Pak tady máme Pavla Hůšku. Pavel Hůšák je, aspoň co jsem měl teď možnost jakoby poznat ho, zkušený lektor, facilitátor, mediátor a zároveň koncepční pracovník nebo konzultant v projektech Ministerstva práce a sociálních věcí. Pak zde mám Evu Holečkovou. Eva Holečková je paní kolegyně z Karlovarského kraje, velmi se významně zabývá právě dřív sociálními službami, neformálním zájmovým vzděláváním a vlastně tady tyhle témata si nese i jakoby součást toho řešení té dané problematiky. A pak je tady prostě Dan Hule. Mohl by se prosím jenom zvednout ruku, kdo zná Dana Huleho z vás? Znáte Dana Huleho? Kdo ho zná? Tak půlka bych řekl, že ho zná. Takže Dan Hule, Člověk v tísni, dluhová problematika, sociální prostě problematika, obecně chudoba, všechny tyhle fenomény Dan výzkumně, odborně, expertně pokrývá a proto ho tady v tom panelu máme.
Tak, tím jsem vás představil a vykopnu tu debatu. Zároveň, a to, co bych vás chtěl upozornit, sám se budu snažit vás do té debaty zapojovat minimálně dvakrát, to se pokusím v polovině toho našeho povídání a potom vlastně na konci. A začnu úplně jednoduchou otázkou a vlastně i nasíním tím cíle té debaty. Abych od vás chtěl vlastně získat váš pohled na jeden z nástrojů, který se s tou prevencí předčasných odchodů ze vzdělávání diskutuje, a to je vlastně prodloužení povinné školní docházky. A v té druhé části té debaty bychom se bavili ještě o těch dalších nástrojích, které jsou efektivní a účelné. No a začněme teda tím prvním. To znamená, zeptám se Renáty Zajíčkové, takhle jsme se domluvili. Ne, budeme upřímný prostě, tak jak to prostě všechno je. Děláme takovou kulturu, která prostě má být, že má vztáhnout ty debatující v těch těžkých tématech k nám. Renáto Zajíčková, v jaké podobě by podle vás nebo podle nějaké expertízy, kterou v tom vy máte, mohlo fungovat prodloužení povinné školní docházky tak, aby zabraňovalo vlastně předčasným odchodům ze vzdělávání, jak na úrovni základního, tak středního vzdělávání? Tak dobré odpoledne ještě jednou ode mě všem. Já děkuji za možnost teda toho, že se tady zúčastnit tohoto panelu. A musím říct, že to složení těch panelistů, jestli můžu jenom takový krátký komentář, je vlastně pro mě výjimečné. Já se často zúčastňuji různých kulatých stolů, ale tam vlastně vždycky sedí lidé z toho vzdělávání, ale vlastně ten přesah do té sociální oblasti je tam vlastně vždycky velmi okrajový. Takže je to vlastně výjimečné takhle sedět v takovém multioborovém týmu a myslím si, že je to tak správně. Tak nakonec ta dnešní konference tomu i tak vlastně napovídá. A teď teda na tu otázku. Tak prodloužení povinné školní docházky není určitě nic nového. Určitě jste to zaznamenali už v minulých letech, vždycky s tím tématem, s tím nápadem někdo přišel a pak vlastně se to nějakým způsobem upozadilo, neuskutečnilo a podobně. Mně je ta myšlenka velmi sympatická. Já se pohybuji ve vzdělávání, jak bylo řečeno, celý život a jsem pozici teda, nebo v oblastech jak toho nižšího sekundárního, tak toho vyššího sekundárního. Takže ta myšlenka vlastně umožnit dětem co nejdéle se absolvovat vlastně vzdělávání, mi je prostě sympatická, myslím si, že pro společnost velmi prospěšná. Asi se všichni shodneme na tom, že pokud to ten člověk je poměrně dlouhou dobu nebo co nejdelší možnou dobu součástí nějakého organizovaného vzdělávání, takže pokud je to vzdělávání kvalitní, samozřejmě to je ta hlavní podmínka, tak je to určitě pro něj prospěšné. Já bych možná řekla, protože o tom tématu často hovořím, tak jenom pro objasnění, když mluvíme o prodloužení povinné školní docházky, znamená to, že nebo mluvíme o ní v podobě takové, že by se prodloužil počet let povinné školní docházky. Ale co je důležité, byl by na dvou vzdělávacích úrovních. To znamená na té naší základní škole, ale i na té střední škole. Někdy dochází k nepochopení, že si lidé myslí, že se nám prodlouží roky základní školy. Ne. Tady tou jednou z podmínek, jinak by to asi fakt smysl takový nemělo, je, že to povinné vzdělávání bude přesunuto i na střední školu. Protože to je přesně ten moment, který je tam vlastně zásadní, klíčový, protože prostě v ten moment my budeme mít garantováno, že žáci, kteří budou opouštět tu povinnou školní docházku, už budou mít výbavu k tomu, aby mohli třeba nastoupit do nějakého pracovního procesu s nějakou specializací, s nějakou, dejme tomu, kvalifikací, která mu umožní vlastně adekvátně se zapojit, dejme tomu, do profesního, pracovního života. Teď nám odcházejí děti ze základní školy a v podstatě nemají ani vlastně, oni mají hotovou povinnou školní docházku, ale vlastně nemají dokončené základní vzdělávání. A to je ten problém, protože tím se roztáčí to kolo vlastně té nezaměstnanosti, těch dávek a podobně, tak jako třeba tady o tom už bylo řečeno. Za mě to je ten vlastně hlavní cíl, umožnit těm dětem si dokončit nějakou specializaci a navíc v tom středním vzdělávání získat
ještě nějaké všeobecnější kompetence. Já si myslím si, že zase většina z vás máte nějakou zkušenost ze základního středního vzdělávání. Sami asi dobře víte, že jakmile to dítě se dostane na nějakou střední odbornou školu nebo učiliště, tak už zpravidla se věnuje jenom těm odborným předmětům, je na ně kladen daleko větší důraz, než na to všeobecné vzdělávání. A ono se ukazuje, a vlastně to říkají dneska i zaměstnavatelé, že pro ně je vlastně důležitější, aby ten člověk, který opouští to střední vzdělávání, měl daleko více těch všeobecnějších kompetencí, než ty specifické, které, na které bohužel teď stále kladen důraz. Díky moc. Mm-hmm. Můžu takhle odebrat slovo. Já mám ještě jako jeden takový tah v té debatě, protože jsem se všemi těmi aktéry tady dělal rozhovor vlastně na začátku a jak jsem se snažil nasát ty pozice, které mají, tak do jistý míry jakoby jinou reflexi té problematiky mi nabídl vlastně Pavel Houška, toho samotného nástroje, ale to neznamená, že by jakoby byl v nějaké úplně opozici vůči ní, ale vlastně jakoby nějak reflektuje ty důsledky. A pak ještě přijde slovo tady a pak na další paní kolegyně. Pojďme na to. Dobře, děkuju. Taky dobrý den. Já bych tomu chtěl říct to, že když jsme teda na půdě Polytechnické univerzity, tak možná nějaký data i, který nám teda poskytne jistě i pan Hůle, ale takže dělali se velký výzkum, nebo OECD dělá velký výzkumy vzdělávací, nějaký to Education at Glance se to jmenuje, kde do různých jako úrovní rozpitvává kvalitu vzdělávacích systémů jednotlivých a zabývá se tam i tím odpadáváním dětí z toho vzdělávacího systému. A vlastně ta odpověď na tuhle otázku, jestli, já pak dám ještě praktický příklad tomu, jo? Odpověď na tu otázku, jestli to ten nástroj může pomoct znížit ten počet těch odpadnuvších dětí, tak dává takovou jako nejasnou. Ano, ale, jo? Může to pomoct, nicméně ten z těch výzkumů, nejen teda toho OECD, ale i třeba dělá UNESCO výzkumy a tak dále, v Americe probíhají výzkumy, tak všude jsou ty výsledky stejné, že to závisí velmi na tom, kromě toho, že se zvýší ta prodloužitá délka, závisí to velmi na tom, jaká je kvalita toho vzdělávacího systému sama o sobě a potom jaká je kvalita podpůrné sítě pro ty rodiny. A já se obávám, že náš systém, teď nebudu mluvit o tom vzdělávacím systému, protože to úplně není moje parketa, i když teda, když si vezmeme třeba situace letos v Praze s přihláškama na střední školy a byl by povinný vzdělávání, jako povinná docházka i na střední škole, tak co by dělali ty rodiče, kterým se ty děti nedostali, protože prostě pro ně nebylo místo, tak by šli všichni do, jo, rozumíte, šli by na obecní úřady a vedlo by se s nimi nějaké jako řízení, nebo co by se dělo. Takže to je jedna taková, která bychom si mohli trochu zavařit, a to je takový detail trochu, jo, to se asi vyřeší v řádu nějakých let. Ale další věc je, že my nemáme tu podpůrnou síť ještě dostatečně robustní z mojich praktických zkušeností i z toho, co říkají lidi z terénu, jak vychází výzkumy, aby jsme ten krok podle mého mohli učinit. Protože nám se teďkon stává to, že ty děti, když neplní povinnou školní docházku, většinou to je napojené na další problémy, tak docela často potom končí, jdou přes PPP, pedagogickou poradnu, přes SVPčko, do diagnostického ústavu a pak končí často v DDŠkách, potom potažmo dále ve výchovních ústavech. Problém je, já jsem byl teda součást shodou okolností v týmu, který vyjížděl do těch ústavních zařízení, projeli jsme jich přes 200, co se blíží ke 3/4 všech těch ústavů, které vlastně máme pro děti v České republice. A ve všech tady těch, hlavně těch výchovních ústavech, nám tam si stěžovali ředitelé, že ty děti, i když tu školu mají přímo v té budově, tu střední školu, tak nedostudují, protože oni zletí dřív, než jim ta škola skončí a oni prostě pak z toho, ty ústavy mají docela tvrdý jako režim a oni z toho prostě odchází a nedostudovávají. Lepší situace v dětských domovech, tam se to stává méně často, ale taky se to tam stává. Jo. Takže vlastně ten náš systém je tak jako nešťastně nastaven, že se obávám, že tenhle způsob řešení jako nepomůže, protože přinese to další náklady, ty děti nakonec stejně nedostudují, pokud je budeme nutit. Takže tak, no. Pojďme to dál posunout. Teď možná, Dané, chceš ty nějak doplnit prostě jakoby v tom přesvědčení o tom užití toho nástroje jako ostrej? Říkáš, tohle je prostě věc, která zavádí většina systémů prostě napříč Evropou. Je to nějaká věc, fenomen, roste nám i dolů, i nahoru vlastně povinnost účastnit se vzdělávání. Tak pojď, komentuj. Jo, dobrý den všem. Já se možná zeptám z vás, kteří tady jste, zažili jste někdo jinou povinnou školní docházku než 9letou? A jak dlouhá byla? No a právě, že ne.
Ta povinná školní docházka byla desetiletá. Deset, správně. V 80. letech, zhruba kolem 15 let, kolem roku 82, byla zkrácená povinná školní docházka z 9 základní, do základní školy z 9 let na 8 let, ale povinně byly přidané 2 roky střední školy. Když se dneska ve sčítání lidů podíváme na vzdělanost jednotlivých věkových skupin, tak vidíme, že ta skupina lidí, kterých se týkala ta desetiletá povinná školní docházka, se zahrnutím 2 let střední školy, má dnes nejnižší podíl lidí s maximálně základním vzděláním. To znamená, je tam největší podíl lidí, kteří dokončili alespoň nějakou střední školu. Byť to mohla být, tehdy byly opravdu ty obory hodně nízko náročný, ale statisticky to má dopad úplně jednoznačný. Já tady souhlasím s tím, že klíčové není prodloužit, ale zahrnout přechod na střední školu. To, čeho tím dosáhneme, a výhoda tohoto toho opatření je, že naprosto většiny z vás se nedotkne. Já předpokládám, že většina z vás na základní škole neuvažovala, jestli po základní škole půjde někam dál, ale s rodiči jste možná diskutovali, pokud vám ty rodiče tu diskuzi umožnili, kam dál půjdete. Ale pak tady máme skupinu lidí, pro které vzdělání prostě není hodnota. Nemají s tím tu zkušenost. To, jakoby o tom, že by to dítě pokračovalo na střední školu, vlastně ty rodiny nepřemýšlejí. A málo lidí se narodí s takovou touhou vzdělávat se i v takto vlastně nevzdělaném prostředí, že si vydupou na rodičích, že by chtěli jít dál. Já bych si to asi taky nevydupal, kdyby rodiče po mně, kdyby ta otázka nebyla maximálně si vyber obor, ale v žádném případě není diskuze, jestli jdeš někam dál. A na tyhle ty lidi míří to opatření, kdy my bychom vlastně v zájmu těch dětí nahradili nevůli rodičů, protože vlastně tím, že rodiče to jako hodnotu nevnímají, tak rodiče poté do budoucna založí problém těm svým dětem. Oni to prostě nedokážou nahlídnout. Statisticky víme, že to pozitivní dopad má, měřitelný dopad, a pokud jde o ty kapacity, to je obecně problém v České republice, to, že nejsme schopni poskytnout dostatečné množství míst na středních školách našim dětem, na tom ta společnost doplácí tak jako tak. Ostatně ale kapacity tady jsou a ty děti, o kterých my se bavíme, tak jsou stejně děti, které nepůjdou spíš na gymnázium, o které je ten největší zájem, ale spíš do odborného školství. Tam by byl vůbec úspěch, kdyby šli. To znamená, kapacity z našeho pohledu nejsou problém, historickou zkušenost máme. Všechny země, Karel mluvil o zkracování, žádná země neskracuje povinnou školní docházku. V současné době všechny jenom prodlužují a standardem je zahrnovat právě tu střední školu. Takže za mě já bych nevymýšlel žádné novoty. Šel bych vyzkoušenou cestou a otázka je, jestli to máme teď změnit z 9 let na 8 let základku a 2 roky střední školu, nebo kvůli jednoduchosti nechat 9 let základní školu a přidat 2 roky povinné střední školy. To už jsou strukturální debaty, ale to, že máme to prodloužit, tak to si myslím, že je jasné a že tam máme zahrnout střední školu, to je také jasné. Děkuju. Jo. Já jsem chtěl opět, že jsem vlastně spíš myslel takové prodlužování směrem dolů, že jo, některé ty prostě vzdělávací systémy Francie a Portugalsko jsou takový ty hodně, jakoby, že se snaží to dítě zachytit opravdu jako co nejdřív vlastně v té institucionálním vzdělávání, to je jako taky zajímavý rozměr té debaty, ale počkej rádo, ale jestli můžu zkusit ještě na Janu teď skočit, v tom duchu velmi často se hovoří o tom fenoménu a vlastně skrze děti, který žijí v chudobě, žijí ve vyloučení, žijí vlastně jakoby opravdu v rodinách nestabilní bydlení, prostě v exekucích a tak dále a tak dále. Tady ten stan jakoby jedna ta skupina, na kterou třeba dejme tomu míří to opatření do jistý míry, ale my, když jsme se spolu bavili, tak vlastně jsme se zvědomovali, že ta skupina prostě ohrožení je daleko širší. Vlastně má to jako širší rozměry a to by mi přijde jakoby důležité i v kontextu toho samotného nástroje taky zmínit. Tak můžu se na tohle zeptat? Tak já moc krát děkuju za slovo. Já jsem udělala velkou chybu, že jsem si nevzala papír a tušku, protože kolegyně a kolegové už tady řekli tolik skřípků, na který jsem chtěla okamžitě reagovat, že to se pokusím ještě vylovit z paměti. A za mě je to téma vzdělávacího systému opravdu dlouhou dobu
velké tabu České republiky, protože já zastávám pozici, že si dlouhodobě jako Češi a Česká republika myslíme, že máme úplně unikátní, exkluzivní a skvělý vzdělávací systém, že je to v podstatě jenom nedbalost, tak jak tady řekl pan Hůle, že je to vlastně nedbalost některých rodin, pro které vzdělávání není priorita, ale že kdo chce, tak může. A myslím si, že tady hodně táhneme nějakou minulou zkušenost a nějaký sentiment na to, jak jsme měli úžasné učební obory a jak jsme měli úžasné průmyslové školy a jak základní vzdělávání bylo taky úžasné a umožňovalo prostě stejný prostor všem a tak dále. Myslím si, že na datech České školní inspekce už se strašně dlouho ukazuje, že ten problém s odchody není jenom pouze o tom, jestli máme 8letou nebo 9letou základní školu, eventuálně jak máme nenastaveny kapacity dalšího vzdělávání, ale je o tom, že už všechny ty dílky systému počínají od mateřských škol přes základní a střední školy, nepracují s něčím, čemu se říká pedagogická diagnostika, čímž pádem, prosím vás, kdo jste tady učitelé jakýchkoliv stupňů, nechci se nikoho dotknout osobně, protože samozřejmě ctím tuto profesi jako velmi náročnou. Nicméně tohle jsou fakta, která vlastně nám říkají, že my děti neučíme kritické logické myšlení, my je neučíme učící se strategie, my je neučíme samostatnosti a čelení problémům a řešení výzev. A tohle nekomunikuji já sama za sebe, za svoji zkušenost ze škol, ale komunikuji i v rámci dat, která hovoří o tom, že až 60% středních škol žehrá na to, že jim přicházejí studující, kteří přesně tyhle ty kompetence vůbec nemají a definují to, že to je jeden z těch důvodů, proč potom častěji odpadávají z toho vzdělávacího systému. 13% škol dokonce říká, že nemají vůbec žádné kompetence, vůbec žádné znalosti, vědomosti a žádné kompetence, které by je předurčovaly pro dokončení téhle školy, nebo jakékoliv teda střední školy. Stejné se to děje na základních školách, kdy jsou extrémní rozdíly, a to nejenom v těch vyloučených, takzvaně vyloučených lokalitách, já trošku tohle nemám ráda, byť ctím tíhu některých regionů, tak já už posledních 5 let říkám, že nejvíce vyloučeným regionem vzdělávání je Praha. A chci to jenom tak jako nakopírovat jenom pro vcítění, protože kdo nejste z Prahy a neznáte tu realitu, tak často se vlastně na Prahu díváme skrz prsty, že si Praha něco vymýšlí. Nicméně bez ohledu na to, kdo za to může, tak jenom tak pro zajímavost, úžasná jsou data ve vzdělávání, když budete mít po nocích jako dlouhou chvilku, tak se podívejte. 6leté gymnázium, tak je to hodně jako samozřejmě nepopulární, kontroverzní téma, ale gymnázium Jihlava, 109 uchazečů, 30 berou, gymnázium Jana Nerudy, 1160 uchazečů, 60 berou. Krásný obor kadeřnice v Praze, 560 lidí uchazečů, 120 berou. Truhlář, 250 uchazečů, 30 berou. To znamená informační technologie, 960 uchazečů, 60 berou. Tak jenom chci tady nastínit, že opravdu to není ani téma gymnázií, ani to není téma, že hloupější děti takzvaně pošleme do učebních oborů a tam se za nás ta situace vyřeší. Česká republika má zcela zásadní kritický problém, který v podstatě probublává už strašně dlouhou dobu. Stojí nás to neskutečné peníze a bude nás stát do budoucna. A prodloužení školní docházky je výborné téma pro otevření diskuze, ale ne pro diskuze jako takové o středních školách, ale mělo by to být pro nás výrazný shake, jak vůbec máme nastavený celý systém vzdělávání od 3 let až do věku, řekněme 19 let, kdy nám dnes můžou odcházet první maturanti bez odkladu školní docházky. Díky moc za tu odpověď. Bohužel si Ministerstvo práce a sociálních věcí vybral moderátora, který má potřebu komentovat vystoupení kolegu a kolegyně tady v panelu. Já už tu vzdělávací politiku dělám taky nějaký pátek a vlastně tady ty 3 oblasti jsou jako klíčové. Hodně se bavíme o nějaké regulaci, teď vlastně jako nějakým způsobem řešíme regulační opatření, které mění parametry toho systému. Vlastně se bavíme docela o jeho struktuře, to pořád řešíme nějakou jako regulaci, vytvoříme nějaké příležitosti. Pak to druhý téma, který tady zvedla paní kolegyně, byla vlastně taková kvalita samotná, kvalita činností, kompetence vést školu, kompetence učit, vlastně podmínky v těch dalších školách a tak dále. A ta třetí oblast, která se nám jako vynořuje, a tady vidím spoustu kolegů, právě z toho jakoby
rozhraní toho sociálního sektoru a toho školského sektoru, nebo eventuálně třeba sektoru zájmového neformálního vzdělávání a tak dále, ty provázanosti těch světů, tak vlastně tímhle to mě přirozeně vede jako k Evě a vlastně jako reflexe tohle z toho nástroje, vlastně podloužení povinné školní docházky, ve vztahu k tomu, jak vlastně se na to dívá ze svého pohledu, jakoby aktéra, který vlastně s těmi dětmi ohroženými vzdělávacím způsobem pracuje ještě v tomhle tom rozmezí a sektoru. Dobrý den, já děkuji za slovo a vlastně se to tak pěkně potkalo, protože já to vidím v tom kontextu, že se musí všechny ty systémy potkávat. A jak říkala kolegyně, nezačíná to až tím přechodem, jestli budeme diskutovat, že budeme mít povinnou školní docházku 10 nebo 8 let, ale začíná to už vlastně v nějakým tom předškolním vzdělávání a celým tím systémem. Týká se to našeho vlastně systému poradenského, jak vlastně mít podpořený poradenský systém. To, že vlastně na školách stále, i když už spoustu let na tom pracujeme, jsou kombinované profese a to je tak, že jsem učitel, zároveň jsem občas třídní, do toho se mi kombinuje, že jsem výchovný poradce a v těch některých školách a obcích, kde opravdu o ty lidské zdroje je boj, tak tam stává se, že jsou i třeba tři kombinace na jednoho člověka, což samozřejmě nesplňuje podmínky těch daných mladých lidí. Já vzhledem k tomu, že pracuji 20 let v kontextu mladých lidí, kteří jsou nevzdělávaní nebo jsou mimo vzdělávací systém nebo trh práce, tak jsem se naučila jako opravdu pojmenovávat ne děti, ale mladí lidé, protože opravdu u nás my nemáme stále a to, co nám i chybí, je nějaký kontext, jak vnímáme mládež, jak vnímáme vlastně participace mládeže. Jsem hrozně ráda a zdravím fórum parlamentu, že jsou zde Zitu s kolegou, protože to je velice důležité, že my jsme v 21. století a pouštět do toho dialogu, do těch veřejných politik i právě mladé, protože to úplně my z našich pozic, přesně jak říkal i kolega, máme tady historický kontext, něco už jsme nějak uměli, ale oni ty potřeby té mladé generace se úplně nepotkávají s tou poptávkou pracovního trhu a nějak zapojovat do toho i vlastně ten dialog mládeže. Tak teď vidíme, kolega chce reagovat, tak mu předám mikrofon. Ne, já to tady vedu a já vím, že jakoby Dan chce jako reagovat, zároveň hned mu dám jako slovo jako prvnímu, ale teď jsou přesně jakoby dvě otázky od vás a specificky bych chtěl třeba slyšet buď otázky na panelisty ve smyslu toho nástroje prodloužení povinné školní docházky, anebo eventuálně nějaký váš komentář. Prosím, zkusme tady, ano, Martinu, říkám to dobře, že jo? Jo, Martinu a paní kolegyně pak to. Dobrý den, Martina Koplová, Sofa. Já mám k tomu možná polootázku, polokomentář, tak nějak to smrsknu dohromady. Já bych se chtěla jako celkově filozoficky spíš možná trošku zamyslet jako nad tím nástrojem jako takovej, který jako podle vás má nějakým způsobem pomoct k tomu, aby nám děti jako neodpadávaly z toho systému. A teď směřuju k povinné vlastně předškolní docházce, která nám tady běží a která je naprosto nefunkční, což máme oskoušený, nebo já mám aspoň minimálně oskoušený, jako zcela prakticky při práci s rodinama, tak podobně, zejména s dětma, který pochází ze sociálně znevýhodněného prostředí, kdy víme, že to absolutně nepomohlo. Některá k té situaci, ty děti se stále ještě nevyskytují, třeba v mateřských školkách a tak podobně. Řekla bych, že ta povinnost jako taková něco zavést, to nestačí. Bez toho, aniž by fungovala nějaká podpora těch rodin a nějaká osvěta ve smyslu toho říct těm rodinám vlastně, o čem je to vzdělávání, co je tam čeká a tak podobně, protože víme, máme zkušenost s tím i směrem právě k těm mateřským školkám, že ty maminky dost často, a my to vidíme na těch rodičích vlastně, jaký je náš vzdělávací systém, protože ti rodiče se bojí třeba vstoupit do té školy, bojí se chodit na třídní schůzky, nekomunikují se školou, protože za sebou mají nějakou špatnou zkušenost z toho vzdělávacího systému, kterou pak přenáší na ty své děti. A víme, máme jako řadu maminek, které mají prostě předškoláky doma a neví, co je čeká v mateřské školce. Nemají na bačkůrky, nemají na svačiny, prostě v mateřských školkách a tak podobně. A řekla bych, jako jestli není potřeba spíš začít se bavit o tom předškolním vzdělávání více než o tom, co je až vlastně někde jako vzadu, a to jsou ty poslední dva roky, které stejně dle mého názoru
tam stejně nebudou ty děti, které my tam potřebujeme mít, protože ty nám v podstatě vypadávají z toho systému už 5 let předtím, kdy se u nich vyskytuje záškoláctví, nemluvené absence a tak podobně. Takže zkrátka moje otázka zní, jestli neposunout to naše přemýšlení ještě před to, než začne vlastně jakoby celkově ta povinná školní docházka, bavit se o tom, co dělat tehdy vlastně pro ty rodiny, aby už tehdy jsme ty děti dostávali vlastně do toho vzdělávacího systému. Děkuju moc. Moc nad tím měnit tu regulaci má Renata Zajíčková. Tak co? Předškolní vzdělávání. Tak určitě jste teď pojmenovala problém, který to naše regionální školství má velmi intenzivní a kde to vlastně začíná. Ví se samozřejmě, na to jsou už dneska data, že pokud se investuje do předškolního vzdělávání a stát má velmi dobře propracované předškolní vzdělávání, tak se potom eliminují problémy, které přicházejí později. To už jsou jasná data, čili podpora předškolního vzdělávání ano. Ale vlastně tady se bavíme ne jako o samotném předškolním vzdělávání, to samozřejmě má také svoje rezervy. Možná víte, že teď probíhá revize rámcových vzdělávacích programů pro předškolní vzdělávání zároveň s tím základním. A to je ten, a je to právě proto, aby vlastně ten přechod, to, o čem jsem tady mluvila úplně v tom úvodu, v té první řeči, že vlastně ty švy, které my máme mezi těmi jednotlivými přechody, prostě jsou těmi bariérami. A vy jste to pojmenovala. Prostě rodiče vlastně nedávají dítě do předškolní výuky nebo ani vlastně na ten poslední povinný předškolní rok. A leckdy a potom vlastně je ten náraz té základní školy obrovský. A je to z důvodu toho, že mají obavy nebo nemají nějaké prostředky, nemají dostatek informací a podobně. Čili my se musíme zamyslet na tom, aby ten přechod mezi tou předškolní výchovou a tím základním vzděláváním byl prostě daleko plynulejší a s nějakou podporou. To je práce teda především zřizovatelů, protože ti zřizují jak mateřské školky, dětské skupiny eventuálně mohou také a základní školy, takže je o to, aby oni vytvořili prostředí, kde prostě ta podpora a ten přechod, ta plynulost tady je jednoznačná. Jeden z nástrojů, který by tohle mohl teď změnit, je právě snaha teď, která se rodí na ministerstvu školství a to je snaha o výrazné snížení odkladů. Asi není žádným tajemstvím, že jsme země s absolutně prostě unikátním počtem odkladů, je to 25% skoro. Liší se to samozřejmě region od regionu, ale kde to je třeba až 35% odkladů, je to neuvěřitelné. Stalo se to takovou naším folklorem prostě v rodinách, že pokud si nejsme úplně jistí a nemáme proto žádné relevantní důvody, tak prostě chceme pro naše dítě odklad. Takže to se teďka, to opatření se rodí, samozřejmě to jako ten porod je těžký, protože je tam mnoho ale, jak zajistíme přesně jako dětem podporu, kterou oni potřebují, když ještě třeba nejsou dozrále na to, aby šli na základní školu a podobně. Ale jako myslím si, že je to na cestě, na dobré cestě a já doufám, že ještě v tom volebním období nějaké opatření dojde. Takže to je jedna z těch cest. A druhý ještě poslední nástroj je například, že se uvažuje o tom, že první, druhý, možná třetí třídě, to není ještě dokončeno, se nebude hodnotit, protože to je jedna z obav právě těch rodičů, to, že tam bude ten náraz na, to, na ty známky a podobně. Takže, Martino, paní poslankyně, zítra budeme probírat ještě tohle téma, těším se moc na to. Zároveň kolegy, kolegyně tady v panu chci upozornit, že k dalším opatřením v těch věcem vám všem dám ještě prostor v následujících jako 20 minutách, ale teď ještě bych chtěl dotaz paní kolegyně nahoře a specificky zase znova nástroj prodloužený povinný školní docházky. Ano, já se jmenuji Blanka Vildová, jsem vedoucí odboru sociální péče na Praze 13 a velmi rezonuji s tím, co tady padlo o prodloužení povinné školní docházky. Protože si myslím, že to, že děti odcházejí a vypadávají ze systému příliš brzy a končí na ulici, je velký sociální problém s ohromnými dopady. A chtěla bych ale říct, že nerozumím tomu postupu Ministerstva práce a sociálních věcí v metodických doporučeních směrem k OSPODům. Tady zaznělo v tom úvodním panelu, že systém sociálně právní ochrany dětí je roztříštěný, že OSPODy jsou vysokoprahové, že nedělají prevenci a tak dále. Jedno z mých odděleních je oddělení sociálně právní ochrany dětí, jedno je oddělení prevence a rozvoje sociálních služeb a jedno oddělení sociální péče pro dospělé. A já sama se pohybuji v sociální oblasti 40 let a z toho 25 let sociálně právní ochrany dětí a náhradní rodinné péče. A chtěla bych říct, že OSPOD, nebo zákon o sociálně právní ochrany dětí, má začleněnou prevenci v zákoně, je v paragrafu 6 i
stanoveno, že děti, které nechodí do školy, které vedou zahalčivý způsob života, jsou těmi dětmi, na které se vztahuje sociálně právní ochrana dětí. A nerozumím proto tomu, proč už od roku 2014 Ministerstvo práce a sociálních věcí zakazuje v podstatě OSPODům, aby spolupráce se školami, aby vstupovaly do spolupráce se školami kvůli záškoláctví. Záškoláctví má být jenom vlastně problémem samo o sobě, který řeší školy sami v rámci přestupků, nikoli ve spolupráci s OSPODami. A já jsem v této souvislosti, protože jsme aktualizovali koncepci rodinné politiky v současné době, tak jsem oslovila Ministerstvo práce a sociálních věcí aktuálně a ptala jsem se na to, jestli v tom je nějaký posun, protože Ministerstvo školství do této doby razilo opačný problém, vlastně nabádalo ty školy, aby se obracely na OSPOD se žádostí o spolupráci. A já jsem se dozvěděla, nebo nám přišla vlastně zpráva na ten můj dopis, že Ministerstvo školství se aktuálně sladilo s Ministerstvem práce a sociálních věcí a v únoru tohoto roku vydalo metodické doporučení, které je k dispozici na stránkách MŠMT, podle kterého by školy si neměly přizvávat ke spolupráci OSPOD, pokud tam není jiný problém, jenom kvůli záškoláctví nebo kvůli neřešení povinné školní docházky. A dokonce to jde tak daleko, že teď, když vlastně se identifikovaly neschularizované děti z Ukrajiny, kterých jenom v našem správním obvodu je více než 100, tak byly osloveny vedoucí odboru školství. Mě pan vedoucí odboru školství oslovil s tím, jestli bych mohla spolupracovat na identifikaci těch dětí, kde jsou a nějak prostě to řešit. A já jsem vlastně v tu dobu dostala tuto metodiku do ruky, takže jsem mu řekla, že podle té metodiky to asi není možné, že do toho nesmíme vstupovat. I když teda nerozumím tomu, proč, když teda v tom zákoně to je. A dokonce ještě další den nám přišla z magistrátu opravdu upozornění, že to nepatří na odbory sociální péče, že to je určený pro odbory školství, aby těmi dětmi, které nechodí do školy, se zabývalo. Myslím si, že to je velký problém a že by se mělo začít v tom, že vlastně by se měla řešit ta prevence i v tomhle a měly by opravdu spolupracovat školy s OSPODy a už v tom by se ta, právě protože když děti nechodí do školy, už to je signál, že v té rodině se něco děje. A ještě navíc, to není to, je to nejhorší, co jsem chtěla říct, a omlouvám se, že mluvím tak dlouho, ale co je daleko horší, Ministerstvo práce a sociálních věcí má akreditované vzdělávací programy pro sociální pracovníky a nás opravdu vzdělávají v tom, abychom děti, které jsou náctileté a nechodí do školy, aby jsme to neřešili, pokud jsou třeba vlastně jako náctileté děti na ulici a experimentují s drogami, dokonce nám bylo řečeno při posledním vzdělávacím, nebo online jsme měli školení s asistentem ústavního soudu, kde nám bylo řečeno, že děti, které jsou na ulici, nemáme řešit, proč tam jsou, ale když jsou tam více než půl roku a přežijí, tak máme dávat návrh k soudu na splnoletění. Takže já si myslím, že to, co všechno tady, jako říkám, to si nevymýšlím, to je pravda, a myslím si, že pokud chceme se posunout někam, aby nám neodcházely děti ze vzdělávání jako předčasně, tak bychom měli tohleto si dát do pořádku. Děkuji. Paní vedoucí, děkujem za ten komentář. Dokonce i já cítím, že to je můj dodatní chleba a některé praxe prostě jakoby orgánů sociálně právní ochrany dětí a vztahu mezi školama z různých území nám trošku říkají, že tady tyhle metodická doporučení úplně nemusí respektovat a chovají se jakoby spíše preventivně, což je super, ale já věřím, že to tak přesně děláte i vy. Chcete to někdo rychle komentovat? Pavel asi pravděpodobně bude chtít, co jsem si myslel, a potom pojďme už na ty opatření. Dan je nachystaný. Jo. Takhle, já teda si nejsem vědom toho, že by bylo nějaký jako zákaz spolupráce OSPOD se školami, naopak. My i na úrovni ministerstva vyvíjíme aktivity k tomu, děláme společné aktivity, které vedou k tomu, aby právě se propojovaly školy a nejen teda odbory sociálně právních ochrany dětí, ale třeba i další aktéři v těch komunitách, že sociální služby nebo další komunitní služby. A to je jedna věc, takže tohle já fakt jako o tom nevím, že by byla nějaká taková, tak nevím v žádné metodice, kde by to bylo, tak tady to je napsáno. Co se týče, tam může dojít k nějaký dezinterpretaci v tom, že ne každé záškoláctví musí nutně vést k tomu, že to dítě je v paragrafu 6. Jo? Pokud se to, jo, tam jde, a další věc je, ono je stanoveno nějaký
hranice, dejme tomu 25 hodin, kdyby, po které by se mělo začít teda hlásit, že to, kdy to dítě má to, tolik nemluvených hodin, tak teprve potom by, jo, že aby se neřešily všechny bagatelní případy. Tak to samozřejmě jako je. My samozřejmě instruujeme pracovníky, aby prostě, že to není úplně rovnítko, že jakákoliv nemluvená hodina okamžitě znamená ohrožení dítěte. Prostě je potřeba to prošetřit, tu situaci, a ten OSPOD má dostatek nástrojů, dělá si šetření situace dítěte a rodiny a podle toho vyhodnotí, jestli to dítě je ohrožené nebo není, jestli se na to nabalují další problémy a tak dále. Jo, nám se zase na druhou stranu občas stane, že vzniká zřejmě nějaké nedorozumění v tomhle i v terénu. Bylo by dobrý, pro nás je to dobrá zpětná vazba, bylo by dobrý v tomhle teda udělat nějaké další školení a trošku to vyjasnit, jestli pokud některé oddělení to vnímají takto. Tak to nevím. Pokud je jenom záškolácký a není tam identifikovaný další problém, jako i rodině, tak nemají se obracet na OSPOD. Takže vlastně je tam ta prevence potřebná. A když by zjistili, že nějaký problém další je, tak to nemáme vstupovat do toho. A to si myslím, že zásadní fakt, že tam jsme měli právě kvůli tomu záškolácký, to prošetřit na svou rodinu, na vás kontakt, a teprve zjistit, jestli se tam něco děje nebo ne. Jo, já vím o tom, že se to má posuzovat z kontextu. O tomhle fakt nevím, tak prostě... Proto říkám, že to je dobrý podnět, že bude potřeba to vyjasnit, udělat k tomu nějaký další vzdělávací akce a podobně, což teda je to, co my děláme. V současné době máme i projekt na vzdělávání pracovníků OSPOD. Ještě nevím, jestli tam bylo nějaký téma. Pavle, můžeme teď jako skočit do toho. Děkuju vám, paní vedoucí, je to důležitý, chápu to, bylo to zmíněno. Pojďme na to, na ten druhý blok, rychlej. Opatření regulační, finanční, prostě, které by nějak jakoby, buď to měnily nějaký parametry toho systému, ve kterém jsme, eventuálně by nějak posílili, zlepšovali kvalitu činností škol, těch samotných služeb, eventuálně posílili tu mezirezortní spolupráci. Dané, co tě napadá? Já se omlouvám, Karle, ale z tohle já ti uteču. Já jsem měl z Berouna na debatu o povinné školní docházce a zatím jsem tady mohl 4 minuty k tomu něco říct a zaznělo tu několik věcí, takže na to já prostě budu reagovat, protože to považuji za mnohem zásadnější. V oblasti dluhu vlastně se setkáváme neustále s tím, že někdo říká, je to složitý, je potřeba zvýšit finanční gramotnost a podobně. Nic z toho nefunguje. Vždycky nakonec jenom funguje regulace, úprava systému a podceňování systémových změn a dopadů systémových změn je největší bolest mimochodem českého školství. Já bych reagoval na kolegyni ze Sofy. Já jsem před 10 lety dělal pro MŠMT studii, když se zvažovalo zavedení povinného předškolního vzdělávání, ne povinné předškolní docházky. Tam problém byl v tom, že z těch dětí, které poslední rok před školou nechodili do školky, zhruba jenom 2,5 až 3%, teda pardon, 30% z těch dětí, které tam nebyly, tvořili ty sociálně slabé děti. Ale zbytek byly děti rodičů, kteří chtěli svým dětem ještě předtím, než budou uchváceny systémem, vlastně dopřát dětství. A myslím si, že bylo správně, že se nezavedla povinná předškolní docházka, protože kdo jste děti vychovávali, tak víte, a měli jste možnost a čas, tak je to prostě věk, kdy prostě proč těm rodičům tohleto brát. Právě proto ale došlo k tomu, že vlk se nažral a koza zůstala celá. Ty děti vlastně velmi snadno mohou rodiče požádat o domácí vzdělávání a pak vlastně tyhle ty děti z toho vypadávají. My jsme vždycky kladli důraz na to, že má být věnována mnohem intenzivnější podpora těm znevýhodněným rodinám a dětem, nikoliv vlastně zasahovat celou populaci povinným opatřením. Na druhou stranu v Člověku v tísni jsme jakoby 9 let měli poměrně rozvinutý program předškolního vzdělávání. I děti, které jsme vymazlili, pak jsme je doučovali na základní škole, tak prostě pak ve 12 letech jako prostě chytli jiný jako nějaký zájmy a vypadly nám prostě z toho vzdělávání. Pokud ty děti vypipláme ve školce, na prvním stupni základní školy a podobně a necháme je na druhém stupni nebo po druhém stupni ulítnout, tak jsou to úplně vyhozený peníze, protože ty děti nesplnějí ani formální vzdělání, ani nakonec pak nemůžou často chodit na rekvalifikační kurzy na úřadu práce. To znamená, že fakt je strašně důležité nedělat to buď a nebo, je potřeba se zaměřit intenzivně, cíleně na tu ohroženou skupinu předškolní
a zároveň nařídit těmhle těm rodinám, prostě tam ty děti posílat budete. Souhlasím s tím z praxe, že školy a OSPODy vůbec nespolupracují. My jsme v liberálním systému, kdy dneska rodiče a většina z nás to oceňuje, můžou omlouvat neúčast svých dětí, nechceme, aby jsme kvůli všemu museli běhat k doktorovi, ale na to, to se pak samozřejmě zneužívají ty rodiny, které ty děti tam neposílají prostě proto, že se jim nechce vstávat. Takže tady se bije vlastně ta liberálnost toho systému s vlastně jako by nedůslednou výchovou těch dětí. Takže myslím si, že fakt jako ten problém záškoláctví a podobně je problém systému a má přesně fungovat velmi úzká spolupráce OSPODů a škol a řešit to s těmi rodinami, které vypadávají, aby se nám nestalo, že ty děti nám dvakrát propadnou a po sedmý třídě končí splněnou povinnou školní docházku bez ukončeného základního vzdělání. Ale pořád to není nic proti tomu, souhlasím s tím, co tady zaznělo. České školství potřebuje mnoho kvalitativních změn, ale nečekejme pro Boha déle na tu systémovou změnu, aby tam ty děti musely být a dělejme všechno pro to, aby ten čas, který tam stráví, byl co nejlépe využitý. Děkuju. Díky moc. Neřekl jsem mi to řízení, prosím tě, pak ho ještě řekni. A skočím na Evu Holečkovou. Já děkuju za to, co jste teď říkal, protože přesně je to o té, já to mám pojmenovaný efektivitou, protože my děláme, máme spoustu v tuto chvíli ve školství, ať je to od předškolního včasného vzdělávání, máme spoustu programů, které mají být podporující, ale my vlastně vůbec nezdílíme nějakým způsobem vyhodnocování toho, když se nastaví nějaký nástroj, jestli vlastně je účinný, jaký máme jako dopady, je hodně málo organizací, který opravdu pracuje s datama v České republice a já jako ten vzdělávací systém vnímám i v evropském kontextu skrze vás své zahraniční zkušenosti a to, v čem ty evropské státy oproti nám mají prim, je to, že neustále vyhodnocují své systémy a své jakoby podpůrné programy, které dávají do toho systému. My vlastně jakoby máme minimum dat, které sbíráme, i když dnes teď se vrátíme k tomu předčasné odchody ze vzdělávání, kdy my sbíráme data v České republice o těchto dětech nebo mladých lidech. Je to tak, že povinné, co je hlášenka ze základní školy, pokud odcházíte na střední školu. To jsou jediné data, které se dostanou. V průběhu, když mladý člověk opustí vzdělávací systém, my nemáme ty data, protože už to nikomu nehlásí, pokud se nenahlásí na úřad práce. Navážu tady na kolegu to, co říkal, to, co je velký problém, je, že mladí lidé, kteří opustí třeba ze socioekonomických nebo nějakých traumatizujících věcí, třeba úmrtí v rodině, vy opustíte vzdělávací systém, vám se hrozně špatně do něj naskakuje zpátky. A to mám pro sebe pojmenovaný jako vlastně nějaký prostupný vzdělávací systém toho sekundáru. Vy, když opustíte v 16 letech, v 17 letech, vzdělávací systém, tak už málo kdy se do něj vrátíte a blbě se vám naskakuje, protože když je vám 20 let, nechcete chodit s 15-letýma lidma jako do vzdělávání. Viděli jsme to třeba při válečném konfliktu, kde já sama jsem pracovala vlastně s mládeží z Ukrajiny, kteří k nám přišli, ale ten vzdělávací systém ukrajinský je úplně jiný než český. A vlastně tady jsme ty 17-letý mladí, který by šli vlastně úplně do jiného, už stupně vzdělávání, tady měli nastupovat s 15-letými středoškoláky. Takže i když se dala půl roku práce s těmi mladými lidmi, stejně nám nenastoupili do toho vzdělávání. Takže to je jenom jakoby k tomu doplnění, že i přemýšlet nad tím, dlen s tím, jakým způsobem my dáváme i tu prostupnost toho vzdělávacího systému. My máme mladé lidi, kteří vlastně se třeba v 26 letech chtějí dodělat, došli k tomu, že opravdu procházeli těžkými situacemi v rodinách a v 26 letech se chtějí vrátit do vzdělávání. Úřady práce, máme záruky pro mladé, ale jak říkal kolega, když máte základní vzdělání třeba nedokončené, tak se ani nedostanete na ten rekvalifikační kurz. A to je ještě jakoby další, ale čas nás krátí, takže... Pojďme skočit ještě k Janě. Jano, regulace, financování, eventuálně ten nástroj povinné školní docházky, co z toho ještě jako doplnit, jak vlastně jako bys
snažila se předejít předčasným odchodům ze vzdělávání na základkách i na středních školách. Já souhlasím se vším, co tu zaznělo, a chtěla bych jenom říct, že s tím povinným předškolním rokem to u nás není tak strašné. Tam 98% dětí se účastní toho předškolního vzdělávání, takže spíš se musíme fakt ptát po té kvalitě ve finále a po těch jednotlivých přechodech, protože to, co chci opravdu zdůraznit, myslím si, že Česká republika je hodně unikátní v tom, na rozdíl od jiných vzdělávacích systémů, že nejenom, že nezbírá dlouhodobě data a je poměrně hrůzostrašné poslouchat, že až DIPSY nám v roce 2024 přineslo prvotní data, což mám pocit, že místo, abychom zalezli všichni někam do děr a chodili kanálama za tuhle informaci, tak to ještě slavíme a myslím si, že to by opravdu už měl být ten budíček pro nás všechny, co všechno je tady v nepořádku. Tak tam je opravdu potom ten problém, že vlastně každý jeden stupeň si stěžuje na ten stupeň předchozí, že jim posílá nepřipravené děti. A to je opravdu něco, s čím se málo kde setkáte. A v České republice je to běžný kolorit, když se vám sejde vícero pedagogů, rodičů a tak dále, dalších aktérů, tak všichni vlastně hází tu vinu i za tu neúspěšnost, potenciální neúspěšnost na ten stupeň předtím. My to děláme dobře, ale protože školka nám nepřipravila, protože první stupeň nám nepřipravil, protože druhý stupeň nám nepřipravil, protože střední škola nám nepřipravila, protože učební obory nám nepřipravili na nástavbové maturity. Jako málo kdo ví, že při nástavbových maturitách, což je teda taky téma, kdy dnes bohorovně děti posíláme, nedostali jste se na střední školu, běžte na učební obor, maturitu si snadno doděláte, tak státní část maturity, když ji takhle nazvu, neudělá třetina nástavbových studentů po učebních oborech. To znamená, i co se týče odkladů, chci říct, že víme, já se zabývám teda genderovou expertizou, takže i rozhodováním, chováním rodičů, že velká část odkladů jde nejenom za tou myšlenkou prodloužit dětství, ale vlastně zvýšit šanci na školní úspěšnost v celém tom systému. Tam ty lidé neuvažují o tom, jak budou fungovat děti v první třídě. Oni už predikují velmi často, jestli jako kvalitně dodělá 8., 9. třídu, někam se dostane. A ještě řeknu řekněme, ta střední třída, nižší střední třída, opravdu uvažuje o tom, dáme odklad, protože to dítě bude starší a ono se mi lépe dostane na to víceleté gymnázium, které nepreferujeme ad hoc, ale preferujeme ho proto, že ho vyčleníme z toho hlavního proudu vzdělávání a nebudeme v té 9. třídě se klepat strachy, jestli se nám to dítě dostane dál tím vzdělávacím systémem, což teda se vracím oslím úzkem k tomu, že je relevantní ta debata o té povinné, řekněme, středoškolské docházce, protože by nám to z jiného úhlu pohledu začalo vlastně měnit, mělo by to potenciál měnit i tyhle ty názory a úsudky, řekněme, jako lidí, pro které i to vzdělání priorita je. Jo, já bych chtěla tady hodně dát do mysli, že my se hodně soustředíme na to, že vypadávání ze systému je proto, že to pro lidi, pro rodiče není priorita nebo neumí, neví. Tohle se samozřejmě týká i lidí, pro které to priorita je a často ještě o to víc bolestněji, ještě o to více drastičtěji. Jestliže víte, že to vaše dítě potřebujete posunout někam, kam i ono samo chce a ono se to nepovede. A máme tady fenomén, který je taky nepopsaný, to znamená opakované pokusy dostat se na tu svoji preferovanou střední školu, což by zrovna ten povinný nějaký průtah toho vzdělávání mohl také eliminovat. A co se nám děje? Jestliže tohle dopouštíme, tak vlastně neustále plníme ty již zaplněné ročníky, neustále jakoby dalšími opakovanými pokusy. A chci říct, že demografie, na kterou pořád brečíme, tak opět, Česká republiko, probuď se. Neustále slyšíme, jak demografie je problém, jak nízká je problém. Když už se tu děti narodily, tak my se s nimi neumíme vypořádat, adekvátně. A to je ten největší vzkaz. Je to ten největší vzkaz všem těm generacím, že jsme tohle nezvládli a vlastně musíme jenom děkovat, že těch dětí se nenarodilo v těch generacích ještě víc, protože ještě víc dětí by nám odcházelo na úřad práce a ještě víc dětí by jsme tady nechali vypuštěné ze systému. A poslední věta, protože vím, že čas je krátký, jenom jsem chtěla říct, že ještě další jako moje taková myšlenka je, že my tu pořád žijeme ještě v nějakém jako myšlenkovém přeludu, že se bavíme o povinné školní docházce. Pro Boha.
Povinná školní docházka versus trh práce. Kdo vám takového člověka s povinnou školní docházkou zaměstná? Jaká bude jeho kvalita života? Jaké práce bude dělat? Jakou odměnu za to dostane? Jak se on sám bude v životě cítit? Chceme ty 15-leté vypouštět do opravdu nějakých podřadných prací přesně s tím, že oni se nám nebudou vracet zpátky do toho systému. Oni ani nebudou mít kam, protože chytí tak velký gap, který už v životě nebudou moci vyrovnat. Nehledě na to, jaké to bude mít psychosociální dopady na jednotlivce i na celé rodiny. Takže tady myslím, že my bychom si měli uvědomit, že v roce 2024 a už dávno předtím nám jakási povinná školní docházka vůbec neplní ty společenské funkce, které potřebujeme. Pojďme teď ještě Renátu Zajíčkovou, pak Dana Hulého a pak uzavřeme Pavlem Houškou, promiň, Evo. Nějakou reflexi prostě, opatření, regulace, finance pro prevenci předčasných odchodů. Tři krátké takové reakce na to, co tu zaznělo. Data, ano. My naprosto máme absenci dat o tom, jaký vliv má vzdělávací cesta na profesní kariéru. My nemáme o tom data, a jak tady správně zaznělo, první vlaštovkou jsou ty dipsy, ale prostě bohužel v těch minulých letech se tady na tom nepracovalo. Zase dobrou zprávou je, že na ministerstvu školství vzniká datově analytický systém, na kterým se pracuje, který bude zohledňovat veškerý další navazující obory, sociální, zdravotní a podobně. My bychom prostě o tom člověku měli mít data, co způsobilo například to, že se o pár bodů nedostal na gymnázium a jaká vlastně teda jeho byla vzdělávací dráha a tak dále. To je první point. Druhý point, který je, myslím, hodně důležitý. V roce 2020 se přijala strategie pro vzdělávání 2030. Bohužel, ač na strategii je víceméně velmi pozitivní jako ohlas a je tam popsáno opravdu to, co by mělo být popsáno, ale bohužel tenkrát politické zadání nebylo, aby se zároveň ze strategií vytvořila vlastně změna té architektury, té struktury toho vzdělávacího systému. Ta strategie je napsaná na stávající povinnou školní docházku, na čtyřleté, tříleté obory, střední a podobně. Už v té době, když se psala strategie, měla se tenkrát politická reprezentace zamyslet a dát zadání i na změnu té struktury. Proč to říkám? Protože vlastně my teď všechny práce, které máme rozjeté na změně toho vzdělávacího systému, pasujeme na tu 9letou povinnou školní docházku, revize rámcových vzdělávacích programů. Čili otázka povinné školní docházky, o které se tady bavíme, je pro mnohé vlastně červený hadr, protože říká, no teď my máme rozpracované rámcové vzdělávací programy a co s tím? A mě by vlastně hrozně moc zajímalo teď od vás, co si, jako jestli vám to nějak rezonuje, to, že to prodloužení povinné školní docházky je fakt jako důležitý. A poslední point, říkala jsem, že budu stručná. Ono, ano, já vidím v té myšlence prodloužení povinné školní docházky jednu velkou výhodu. Rozpohybuje to v podstatě celé to regionální školství. To je tak, jako když hodíte kámen do prostřed rybníka a od toho kamenu se prostě šířejí vlny na všechny směry. Bude to, ty změny budou muset se nastat i dole a budou jim muset nastat nahoře. Čili v tom vidím i já jako tu příležitost. Ale vím, že to teď v těch rozjetých pracích, které teď vlastně se dějou, bude hrozně složitý. A mě by opravdu, Karle, zajímalo, jestli můžeš nějakou zpětnou vazbu od hostů, jak to vlastně vidí, jestli jim to rezonuje. Dáme si to nakonec, teď dáme ještě slovo Danovi. To jsem byla já. Ne. Děkuju, tak já jenom bych moc podtrhnul to, co říkala paní Zajíčková, že ta systémová změna rozpohybuje celou řadu dalších změn. Když budeme čekat na to, aby to bylo na to připravené, tak se toho nikdy nedočkáme. K té povinné školní docházce, že nestačí, to souhlasím. Za mě ideálně, kdyby povinná školní docházka končila v 17 letech, zrušit jednoznačně rychle zrušit možnost odkladů. Když my máme 25%, další Belgie má 7% a další Rakousko 3%, tak opravdu nedává smysl vůbec odklady si uchovávat. Důležité je ty děti postrčit na tu střední školu a když oni tam půjdou, tak pravděpodobnost, že už tam vydrží a dokončí, je násobně vyšší, než když je necháme vlastně na těch základkách, aby si zvolili tu cestu. A poslední poznámka, Člověk v tísni 16 let realizuje kariérní poradenství. My vlastně neustále se snažíme
nahrazovat roli rodičů, přesvědčovat rodiče, přesvědčovat děti. Máme stipendijní program, který platí Albatros. Když ty děti budou pokračovat na střední školu, budou mít dostatečnou docházku a podobně. Je to strašně neefektivní, protože i přes tuhle snahu máme stovky klientů, ale pořád tady máme tisíce dětí, které z toho vypadávají. To prostě se nahradit, ta povinnost se nedá nahradit žádným motivačním programem. To, že je potřeba zlepšit kvalitu středních škol, připravit na to, to je jasné, o tom není žádná diskuze. Ale jak říkala paní Zajíčková, udělejme změnu a ono se to rozpohybuje. Děkuju. Pavle, tvůj poslední komentář, už se blížíme do finále. Já děkuju. Já bych rychle zareagoval na jednu věc, co párkrát zazněla, a tím se dostanu oslým ústkem k tomu, co si myslím, že je důležitý pro to, aby to fungovalo, jako jaký zavíst jako opatření. Ono se často se traduje to, že ty rodiče nevidí nějak jako váhu v tom vzdělání, nemyslí si, že to pro ty děti je důležitý do jejich budoucnosti. Já jsem teda viděl i studie, třeba Kaleja psal, dělal studie o tom, že tomu tak vlastně není, že to je trochu mýtus. Jo? Že, a teda můžu to potvrdit ze své praxe osobní, kdy prostě pracuju asi 15 let s klientkama a Azylový dům pro matky s dětmi. A tam prostě těch rodičů, kteří opravdu jako neviděli důležitost vzdělání pro své děti jako velkou věc, tak bylo opravdu minimum, většinou to byly nějaký závislí úplně už jako na dně lidi, kteří vlastně jako neřešili nic, jo. Ale 99% těch rodičů jako chápalo, že to vzdělání je důležitý. Problém je, že oni nemají dostateční kompetence na to udělat. Oni právě nevstanou, oni nedojdou nikam, jo, když dítě začne mít problém. Často ty děti třeba do třetí třídy poměrně prosperujou a pak najednou to začne s nima jít z kopce. A oni nebudou prostě s těma dětma docházet někam do SVP, do dalšího města, když na to ani nemají třeba peníze. Jo? Bojí se tam, jak už tady bylo řečeno. Je to pro ně opravdu vysokoprahový, ten systém, jak je nastavený teďkon. A pro tady ty nejohroženější skupiny, nejvíc postižený takovým tím sociokulturním vyloučením, je prostě potřeba, aby ten systém měl i nástroj, který půjdou za nima. Jo? Já vím, že to vypadá trochu třeba jako privilegium, ale ono se jim tam nežije dobře. Jo? To není, oni prostě, nikdo nebude dobrovolně žít v sociálně vyloučené lokalitě, aby za ním jezdilo vzdělávací instituce. Ale prostě jediné řešení je podpořit ty rodiče v tom, aby kromě toho, že vědí, že to je důležité, aby dokázali udělat i ty kroky. A ono to není často tak složitý, jak to vypadá na první pohled. Já prostě mám osobní zkušenosti z mnoha rodiči, který stačilo prostě trochu popostrčit, trochu je naučit nějakou dovednost, jak s těma dětma třeba komunikovat, aby ty děti na to zareagovaly a zafungovaly. A najednou se to jako celý odšpuntuje. Bohužel ten náš systém právě i proto, že někdy fakt vázne ta komunikace, a my se tomu na MPSV taky věnujeme, tím třeba děláme síťování služeb, opravdu se snažíme, aby se tady ty věci vyjasňovaly. Tak bohužel ty problémy necháme hodně často dlouho vyhnít a pak to končí, a to je moje teda velká obava, často to opravdu končí tou ústavní výchovou a prostě to není řešení. Jo? Já se jenom bojím toho. Moje největší obava z té další školní docházky povinné by byla je v tom, aby víc dětí nekončilo v ústavní výchově, protože to prostě nepřinese nic dobrýho ani těm dětem. Oni stejně nedostudují, jak jsme říkali. Prostě leda by byl nějaký obory, který by končili v těch 15 nebo 18, ale oni většinou stejně nedostudují a ještě k tomu prostě to strašně jim zkazí jako jejich citovou stránku do života, vztahy v rodině, a mají z toho trauma, vzniká z toho prostě spousta dalších jako negativních externalit. Teď nás to přirozeně posunulo do tématu a fenoménu, kterým se budeme zabývat vlastně v panelu odpoledne nebo v podvečer. Role školní sociální práce, sociální pedagog, to jsou vlastně jakoby témata, které jsou hodně důležitý. Dámy a pánové, já jsem vám chtěl dát ještě jeden prostor pro nějaký dotaz, ale já to udělám jinak. Já vlastně zkusím udělat to, co po mně chtěla Renata Zajíčková, a to je, pěkně prosím, mohli byste mi na prstech vaší ruky, kdy jednička znamená prodloužení školní docházky povinný je jakoby fenomén, nebo je to nějaký nástroj, který jako je dobrý, je to dobrý trend, měli bychom to dělat, a pětka znamená, jakoby to horší hodnocení znamená, ne, prostě je to úplně špatná cesta, vůbec tenhle nástroj nevyužijeme. Mohli byste mi prosím na prstech té ruky ukázat, kde jste, jak na tom jste v tom jakoby názoru, v tom pohledu na věci? Klidně ukazujte prosím prsty ze všech stran, kdo má nějaký názor. Spíš jsou to jedničky, dvojky možná, trojky, jasně. A jako, jak se to nastaví, tak to bude, jasně, chápu. Dobře, tak víme, že to spíš pro, ale zároveň jakoby s nějakýma malýma ale. Tak jo,
Dámy a pánové, je právě nám doklepla ta hodina, kterou jsme měli. Já moc děkuji panelistům a panelistkám za to, že nám dali své názory na samotnou regulaci ve věci prevenci před odchodu ze školní docházky, teda pardon, dokonce vzdělávacího neúspěchu a přesně odchodu ze vzdělávání. Vám všem děkuji za účast, za poslech a mějte se moc pěkně, ať se vám daří.